Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karel Nejedlý. Karel Nejedlý tady byl asi před 3 lety se svojí metodou ruš, rychle, účinně, šetrně. Mně se to zdá dobrý, tak je na začátku roku. Rychle, účinně, šetrně. Je to vlastně metoda, jak byste to nazval? Vzniklo to vlastně tak, že jsem se jednoho dne rozhodl, že bych rád... Jak byste to nazval? Já bych to nazval, no, že se člověk může zbavit problémů. Problém. No a to se mi zdá dobrý na začátku roku. Protože pak má celý rok výborný. A my, když jste tady byl posledně, tak jsme probírali. Já jsem vám říkal, že mě deprimují daně. Ano, to si pamatuju. Vy jste mě doporučil, jak to mám léčit. Mně se to ještě zhoršilo. Nezabralo to zatím. Jste sám. Nezabralo to. Ale jestli byste mohl stručně představit tu metodu, kdyby náhodou to někdo neznal, tak aby věděl. Je to věcný způsob, jak si... vyřešit jakýkoliv problém. To se líbí, že jakýkoliv. No právě, já jsem vlastně, když jsem, to musím říct, jsem si říkal, co tak budu říkat dneska. A vzpomněl jsem si, že kdysi dávno jsem si říkal, jestli já bych tak rád pomohl téhle republice, aby byli lidi šťastný. Ano. Takže a na co čekáte? Tak na, takže jsem si říkal, nejlíp do politiky. Že byste šel. No, aha. Ale pak jsem došel k tomu, že i kdybych byl sebelepší, stejně minimálně... Pan Marek spozornil teď, když jste to řekl. Půlka lidí, že by byla naprdlá, protože lidem se nelíbí kde co, že jo? Ano. A tak jsem na to šel úplně jinak a uvědomil jsem si, že na ty jednotlivce těm pomáhat, aby vlastně postupně byli pokud možno všichni šťastní a zbavovali se těch svých problémů. Já co si tak matně pamatuju z toho našeho rozhovoru, jak jsou 3 roky, tak vlastně vy jste vysvětloval, že je třeba pracovat s tím, co vás trápí a zjednodušeně, když to řeknu, říkat si, že mě to netrápí. Pojďme k meritu věci. Pojďme k meritu věci. Počkejte, k meritu koho? U vás nebo tak. U mě? U vás. U všech. Ne u vás, pane. Všim jste si, že je třeba ošklivý kluk a chodí s krásnou holkou. No, pojď bych si toho nevšiml. No, vidíte. No. No. To není o té kráse nebo ošklivosti vnější, ne, ale o tom, jak jsme nastavený uvnitř. Ale to není pravda. Ne, oni ty, pro ty jednoduchý lidi ten ošklivý, pro tu ženskou, co má velkou nabídku, ona vidí tu hlubokou krásu. No, no, tak to takový povrchní, takový blbeček, to není, ona tím, že je pěkná, má velkou nabídku, tak ona tu krásu pozná tu hluboko. Vnitřní, no. Ne vnitřní, ona je venkovní, ale tam ty to nevidíš. Hele, vnitřní krása, to je pofidérní, že? To znám, to se vždycky říkalo o ošklivých holkách, ale je to dobrý člověk. No. A já jsem říkal, já vím, ale já dobrodince neskáním, no. Je hrozně dobrý člověk a kamarádka, no, takový. Nebo když vám holka řekla, budeme kamarádi. Hmm? No to bylo na zabití, ne? To je průšvih. Chtěl jste něco úplně jinýho, kamarád. Ne, ale tak, no, ale tak, že když si řeknu, budu nádherný, no tak to je subjektivní pojem, že jo? Přesně, subjektivní. No. A s čím máte tak nejlepší zkušenosti s ruškou? A vy to máte nějak patentovaný nebo něco? Hlavně, tak ono, ty psychologický, nebo jak to nazvat, věci se nedají patentovat. Nedaj. Ale... Ten název jsem myslel, růž. Růž, to určitě, to jo. Je schválená značka. To je schválená značka. Hmm. A takový základní, takový mobilní jenom, znáte to, dneska není na nic čas, přijde na mě taková deprese, nebo mě někdo naštve, nebo to, že bych si vběh do průjezdu a udělal si jako růžku rychle. No, můžete se ho naučit podle knihy, kterou ne, jsem ne, já bych napsal. Potřeboval od vás poradit, jak si udělat nejrychlejší růžku, když potřebuji, pak jdu na další jednání. Někdo mě naštve, rozčílí, já si potřebuji rychle někde v baráku dělat růžku a pak pokračuju. No, to bych doporučoval absolvovat kurz. Já nemůžu jít na kurz, když mám jednání potom. Ale, no, ale ten kurz někdy, až se ho hodí. Někdy. A pak byste
To právě uměl. Předtím jednání to uměl si vyřešit, jo, sobě. A na tom kurzu jednání to... už přijdete a na tom kurzu se to lidi učí. Tam se to trénuje. Právě, no, to je cíl můj, aby lidi nepotřebovali k tomu nikoho ani mě, aby si to uměli sami vyřešit. A takový jednoduchý návod, už jsme to minule probírali. První krok je rozhodnout se, co chci. Jak dlouho trvá ten kurz už? 5 dní. Od čtvrtka do úterý. Do pondělí. Do úterý. Tak vy ani nevíte, dokdy, ale... Teď jsme měli jeden zkrácený. Do úterý poledne. Od čtvrtka do úterý. Jako to je nepřetržitě? No, jistě. Intenzivní. Ale... Jak intenzivní? Jako... Od 8 do 10. Jsou tam chlapi ženský? Jistě. Teď jsme tam měli primátora třeba. Primátora jste tam měli? No to bych tam nechtěl být s primátorem. No. Šmaré, ještě primátora mít na pokoji. Ale... Třeba byste si to užil. Jak se tam bydlí? Na pokojích. No to doufám. Leží. A jinak... A muži ženy, nebo jak to je tam tohle? No tak kdyby chtěla nějaká s váma na pokoji, tak mi proti tomu nejsme. Vy to říkáte s nějakým otazníčkem? Jako? Může spolu. Jste měl problém je vůbec odehnat od mýho pokoje. Takhle, to je nějaký hotýlek nebo co? Je to hotýlek. No. Jo. Někde blízko Prahy? U Telče, víš, jo, takhle romantika. Mm. Samota v lese u Rybníka. Samota, koukačka na Rakousko skoro. A máme Víno, no, hala. Fantastický kolektiv. Já mám pocit, že už jsem tam na Rušce byl. Nebo na to vínku. Ale zapomněl jsem se tam na Rušce potom na závěr, ale... Takže to je v Telči takhle? U Telče. U Telče, no to je jako na samota samotě. Taková, jo. A co, a máme tam jako statek takový nebo? Ne, normální ne. Hotel. Taková... Hotel, servis, normální. Starší budova, tak. Wi-Fi tam je? Wi-Fi tam je. Jo, jo. A ideálního kuchaře máme. Kolik to stojí ten týden tam? Ten... Teda s plnou penzí, jo. Tam nerad jako se motal s nějakýma svačinama. Plnou... Myslím, že 9 + 5 000, takhle nějak. 9 + 5 000 v 1 + 1, že budu. Jsou minimálně dvoulůžkový. No, takže 9 + 5, to mám snídaní, oběd, večeři. Všechno. Ještě svačinku, dezertíček je vždycky, každý den. Hm. Sprchu tam mám všechno. Všechno. Jo. Pingpongový stůl. Ten tam je, ale měnili jsme nedávno okna, tam byly uskladněný, takže ten je složený. Teprve nás čeká. Vy jste měnili okna, proč? No, aby byly nový. A jak často dáváte nový okna? No, letos to bylo, nebo v loni teda jednou. V loni jednou? V loni jednou. A před loni? To nebylo. To byla přestávka? To byla přestávka. A okna jsou ve všech pokojích? Ve všech. Ve všech. Ovšem, když je měnili, tak jsem říkal, teď je nádherný výhled na Rybník, to by se mi líbilo ve svých oken. Ano, ne, já bydlel v hotelu v Ostravě, tam jsem nemohl zavřít okno, protože jsem žádný nenašel. U nás byste ho našel, doufám teda. No a jaká je tak skladba těch, tý klientely, věk jako pohlaví a tak? Jak byste tak charakterizoval? Potřebujeme od 18, ale když tak je tam zákonný zástupce, když je někdo mladší. Jo, tam jsou děti jako? No, taky, když tě... Ješ, ještě jak kravál? Ne, to už jsou... Aby tam nelítali s chrastítkama po chodbách, hele. No, nebo s bubnama. No, alebo tady přijedem a dá trénovat, hele. Já budu rušovat jak šílený. Ne, já mám rád bubny v noci. Mě to těší, že můžu bubnovat v noci. Ne, ale tak od 18 do nekonečna. Do X. Do X. Jistě. A spíš muži nebo ženy? Spějí všichni. Ne, spíš ale... jsem. Já rozumím. že by nespali, to mě trošku znervoznilo. A co, muži nebo ženy? Ne, já jsem se ptal, jestli jsou tam ano. Spíš muži než ženy. Jsou tam obé. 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 A spíš jako muži nebo ženy. Jako, koho je trošku no, víc? Co mě osobně dělá radost, že tam je čím dál tím víc mužů. Někdy to vám dělá radost? Na půl. Mě to trošku rmoutí, no ale... A kdy tam je Turnus první?
V lednu? V lednu? V půlce ledna, jo? No. To je na 5 dní, jo? A myslím, že už je obsazený, ale nevím. To spíš vede moje ideální manželka, kde jí mám. Tamhle? Tamhle, aha. Těší mě, dobrý den. S ní si vyjednám lepší pokojík, ne? Určitě. Máte rohový? To ne, ale s 5, že bychom vás dali. Co? Chlapama, s 5 chlapama, to je takový, tam je jak, dobře. Já chci do hotelu, ne do kasáren. Ano? No. A ve sprše jsem rád sám. A ne, ano, zdrán, Jardo. Co ne? Já chci jaksi takovou delikátní jinožskou zábavu. No, to my bychom vám něco vymysleli. Doufám. Určitě. Karel Nejedlý. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady divadla Archa nebo u televizí k obrazovek. Mějte se krásně.